Ein herzliches Grüß Gott, den Hausherrn Bürgermeister Rostislav Koštál. Srdečně vítáme pana místního starostu, pana Rostislava Koštála. Sowie den Kulturstadtrat Jaroslav Smečka. Aus der wunderschönen Stadt Nikolsburg. Und ein Danke in Jahre, Jaroslav, der uns und mich besonders unterstützt hat. Jahre, danke noch einmal. Aus Burgsdorf, aus der Rheinstadt Österreich, darf ich den Bürgermeister Thomas Griesel recht herzlich begrüßen. Servus Thomas. Und Vizebürgermeister Herbert Bauer ist auch unter uns. Servus Herbert. Der erste Stellvertreter des Südmeerer Bundes, Reinhard Vogler, grüß Gott, danke fürs Kommen. Vítám také prvního místopředsedu svazu jmenovaného pana Reinfrieda Voglera. Die Bürgermeister aus dem schönen Südmeeren darf ich recht herzlich willkommen heißen. Stejně tak vítám přítomné starosty z krásného jihomoravského kraje. Die junge und mittlere Generation Südmeerer an der Spitze Adelhard Bender Klein, grüße. Vítám také mladou a střední generaci jihomoravanů pod vedením Adelhard Bender Klein. Diplomkaufmann Hans-Günter Gregg, Kulturfachverband der Südmeere in Österreich. Servus, Hans. Vítám také diplomovaného inženýra pana Günthera Krecha, který je kulturním předsedou pro svaz jihomoravanů v Rakousku. Die Medien aus dem In- und Ausland und unser Dolmetscher Milan Wacher, herzlich willkommen. Vítáme také zástupce tisku, médií, kteří jsou tady jak z České republiky, tak z Rakouska a vítám také našeho tlumočníka Milana Váchu. Der Herr Bürgermeister aus Nikolsburg, nochmals einen herzlichen Dank, dass er von unserer ersten Begegnung, ich bin so berührt, weil ich so, er war so sensationell, er hat uns so empfangen, es war grandios. Und die, also, také bych chtěl ještě jednou velmi srdečně poděkovat panu starostovi města Mikulova, protože jeho přijetí, to, jak se k celé věci postavil, bylo prostě něco obrovského, něco, co mě opravdu dojalo a já bych mu za to chtěl ještě jednou mnohokrát poděkovat, jak se k tomu postavil. Wir sind kaum zum Wort gekommen und es hat kein Nein oder ein Aber, ein Achselzucken gegeben, es war sensationell und mich. Sotva jsme se dostali ještě k tomu něco vysvětlit a on prostě nepoužíval žádné nejde, nepůjde, to nejde, ale prostě byl otevřený a chtěl nám pomoci. Und es ist für uns eine Ehre, in dem würdigen Rahmen das Programm und unsere Buchpräsentation durchführen zu dürfen. A proto je také pro nás velkou ctí, že můžeme v tomto krásném rámci zde provést naši dnešní prezentaci knihy. Ich darf auch Sie, liebe Gäste, hier recht herzlich begrüßen. Sollte ich einen vergessen haben, dann seid ihr alle eingeschlossen. Und nochmals danke für euer wirklich zahlreiches Kommen. Danke. Chtěl bych vás přivítat všechny hosty. Doufám, že jsem nikoho jmenovitě nezapomněl z hostů, kteří sem přijeli zdaleka. Vítám vás všechny přítomné a děkujeme za to, že jste v tak hojném počtu přijali naše dnešní pozvání sem. Unsere Präsentation soll keine Vorwürfe schüren, sondern es soll unser Miteinander stärken. Naše prezentace by neměla být v žádném případě nějakým vyčítáním čehokoliv, ale naopak, mělo by to posílit to naše společné. Ich will jetzt nur von meiner Person sprechen,
Meine Wurzeln kommen aus Unterbisternitz, wohne in Westernitze, lebe heute in Postgrund, 10 Kilometer von der Grenze weg und habe hier in Tschechien sehr, sehr viele Freunde gefunden, wirkliche Freunde, nicht nur durch Sport, durch Golf, auch privat. Danke. Rád bych ještě řekl něco k mé osobě. Mé rodinné kořeny pochází z Dolních Věstonic. V dnešní době žijí v Pojzbronu, což je nějakých 10 km od hranice. A musím opravdu říci, že jsem zde v České republice na Jižní Moravě našel spoustu opravdových přátel, ať už soukromých, anebo přes sportovní aktivity. Mám zde opravdu celou řadu velmi upřímných přátel.